Felixi, potkáváme se tady na finále modelingové soutěže, kde vy jste usednul v porotě. Jste přísný porotce? Tak já si vždycky rád dívám na krásné modely, krásné šaty, krásné ženy. A když tomu můžu dát nějaký svůj hlas, jak komu přidat nebo ubrat, tak proč ne, rád to dělám. A co by podle vás vítězka takové soutěže měla splňovat? Tak já myslím, že by měla splňovat to, co říkal herec pan Kopecký, že by měla být dáma ve společnosti, gejša v posteli a kuchařka v kuchyni. Tak, bavili jsme se o tom, co by měla splňovat vítězka takové soutěže. Co dokážete na ženách ocenit vy? Tak samozřejmě, mně se líbí krása. Ale líbí se mi ta krása ve spojení i s tím, s tou duší, se srdcem, s nápady, s hlavou, s mozkem, že to prostě není jenom taková, ale v prvé řadě si myslím, a to třeba můžu vztahovat i na show business, že zpěvačka by prvé řadě měla být hezká a pak zpívat. Může to být i v obráceně, ale dá jí to daleko víc práce se prosadit. Takže vzhledu přikládáte důležitou roli. Ano. Já myslím, že prostě krása může zachránit svět dokonce. Ten modeling je spjat s takovou rivalitou. Jak byste třeba reagoval na to, když by Anička, vaše dcera, před pár lety přišla s tím, že chce dělat modeling? Já bych si neměl vůbec žádný problém. Jako když přišla s tetováním, tak jsem s tím taky neměl žádný problém. Takže jste takový typ táty, který moc jako nemluví do výchovy? Já myslím, že nemluvím. Tak jako myslím si o tom svým, ale nemluvím jim do toho. Takže spíš takový ten hodnější tatínek. Tak to nevím, to se musíte zeptat mých dětí. A moje poslední otázka. Rozruch teďka zbudila pokuta Dády a její trest. Co si o tom myslíte? Je ten trest přiměřený nebo? Podívejte se, tohle já nedokážu posoudit. Já si myslím, že jsou určitý zákony a jsou ty jedná podle těch zákonů, který vlastně musí určit. A myslím, že se Dáda něčeho takového dopustila, no tak musí za to zaplatit a trpět, jak to jinak mám nazvat. A lituje ona toho hodně? Já myslím, že lituje toho hodně, ano.